Dobrý den, u našeho dalšího videa vás vítá zase Jiří Koláček, spolumajitel Koláčkovy řemeslné pekárny. V dnešním videu si probereme rozdíl mezi chlebem z kvasnic a mezi chlebem z domácího kvasu. Na první pohled by ty chleby pro někoho mohly vypadat úplně stejně. Jeden je vykynutý kvasnicemi, druhý je vykynutý domácím kvasem, ale uvnitř je to úplně jiný svět. Takzvané pivovarské kvasnice, z kterých se peče většina průmyslových chlebů, jsou vyšlechtěné, dneska už se dělají jenom pro účely pečení a jsou vyšlechtěné pouze proto, aby nakynuli a nakypřili těsto. No a proti tomu stojí 100% domácí žitný kvas, který je tvořen zhruba 100 bakterií a kvasinek z přírody. A my třeba v naší pekárně ho krmíme 3krát, než ho použijeme do těsta jako takového, které zamícháme. Následně mu dáme zase čas na kynutí a výsledek je úplně jiný. Mikrobiom lidský v našem střevě si mlaská, když tohle dostane, tak ten chleba má trvanlivost 4, 5, 6, 7, 8 dní podle toho, jak je skladován. Proto pečivo připravené z kvasu, zvláště pak z domácího kvasu, kyne sice pomalu, ale odmění se ti vůní, chutí, trvanlivostí a skvělou stravitelností, což ocení tvůj mikrobiom. Rozdíl poznáš na první pohled. Už při krájení toho chleba a při posouzení vykynutí toho chleba. Jak říkáme u nás v pekárně, my víme, co pečeme, vy víte, co jíte. V příštím videu bychom si probrali rozdíl mezi domácím kvasem, připravovaným v řemeslné pekárně, a průmyslovými nakupovanými kvasy. A tak stejně bych strašně rád s vámi probral uchovávání řemeslného chleba.